Promiňte, pardon. Jestli tomu rozumím, tak můj bývalý kamarád dostal novou nemoc, která se nazývá přelétavost, neboli sesterský syndrom. Jde o novou nemoc, kterou objevili... Rosito, měl jsem rád Margaritu. Ale teď mám rád tebe. To, co ti chci říct, je, že tě mám rád jinak, než si myslíš. Já si nic nemyslím. Řekl jsi to? Slyšela jsem to. To, co ti chce bývalý kamarád sdělit, je, že má velice slabé srdce. Ano, přesně tak. Moje srdce je slabé, křehké. Zamiluju se do všech. Dokonce do tebe. Proč by ses do mě nemohl zamilovat? Chceš říct, že jsem ošklivá? Tohle chceš říct, že jsem ošklivá? Ne, moje drahá, tohle říct nechtěl. Myslím, že tu došlo k nedorozumění. Já tomu rozumím. Neodpustím ti, že jsi řekl, že jsem ošklivá. A zapomeň, že ti pomůžu s rehabilitací. Kamaráde, to jsem ale... Odpustíš mi, že jsem ti to tajemství neřekl? Odpustit? Ani náhodou. Zrádci nedokážu odpustit ani za tisíc let. A teď mě poslouchej. S mojí Rositou si nezačínej, je moc mladá. Nelži mi do očí, Ignacio. Zavolej jí a zeptej se. Ty zůstaneš doma a ani se nehneš. Pak pro tebe přijdu. A neříkej babičce, že se pro tebe zastavím. Souhlasíš? Je to tajemství? Ano, miláčku, tajemství. Ani nemůžu jít ven, zaspívat si stoněm a zdůl se? Ne, miláčku, zůstaň tady s Alfredem. Vrátím se pro tebe. Tak dobře, slibuju ti to. Maminečko. Co je s tebou? Proč jsi tak smutná? Občas věci nevycházejí tak, jak by si člověk přál. A... No, pospěš si. Běž za Alfredem, pak se pro tebe zastavím. Souhlasíš? Jo. Doufám, že se odtud ani nehneš. Už tomu idiotovi nemáš odkud zavolat. Neodejdu z domu. I kdyby si chtěla, nemůžeš. Chceš mi to zakázat? Ne, nic ti zakazovat nemůžu, miláčku. Vadilo by ti, kdybych si půjčil tvoje klíče. Vůbec mi to nevadí. Chceš mě to zamknout? Opustíš mě? Neopouštěj mě, miláčku. Neopouštěj mě, miláčku. Neopouštěj mě. Pitomec. Myslíš, že je to jediný klíč, co mám? To si piš, že tě opustím. Moc, strašně moc ti to sluší, Dulce. A teď je ze mě taková zpěvačka, jako jsi ty, Margarito. Miláčku, víš, že tě mám moc ráda? Jo, a já tě mám taky moc ráda, strašně moc. No, běž si hrát, no tak. Nádherná holčička.
jako její budoucí máma. Je ti dobře, Margarito. Říkali, že si po Ignáciovi hodila dort. Chtěl bych znát důvod. Kvůli větě, která byla na dortu. Jaké větě? Macho miluje Margaritu. Nemyslíš, že si to zasloužil? Zcela jistě. Ale tohle mi nedělá starost. Takže co je to? To, co mi řekl. Že vy dva jste se potkali na diskotéce a líbali jste se. Je to pravda. Líbali jste se. Miluješ Ignácia. Margarito! Děje se něco, Vicente? Jo. Jste nemocný. Tohle byste neměl jíst, Pedro. Ty mě kontroluješ? Jo, jo. Jsi můj anděl strážný, nebo co? Prozraďte mi jedno. Buďte ke mně upřímný. Co chcete? Zemřít? Počkej, Margarito. Proč jsi mi neodpověděla? Unavuje mě odpovídat na otázky, co mi kladeš ty a Ignácio. Ale já budu tvůj manžel. Podívej, Francisco. Mám špatný den. Rozumíš? Nezlob se. Víte, že jsou lidé, co vás mají rádi? Já nechci zemřít, Vicente. Ale mám strašný hlad. Co mám dělat? Nejíst? Ne, ale musíte jíst střídně. Nemůžete jíst, co vám škodí. Šetřit se. Nikdy jsem to neřekl, ale mám vás rád. Vicente, já tě... Mám vás moc rád, Pedro. Poslyš, kamaráde. Jedna věc je, že máš rád Rositu a že s tím nesouhlasím. Jsi není moc starý. Ale to, že máš rád Pedra, se mi nelíbí. Že nevíš, jestli jsi na slepice nebo na kohouty. A nevíš, proč nepřišel Frijolito? Ne! Ale jsem tu já. A neřekl ti, jestli přijde nebo ne? Ne, jsem tu já. Ale Frijolito umí zpívat. Budu zpívat já. Ale ty nejsi Frijolito. To nevadí. Margarito? Pane? Měla jsi nějaký důvod po mně házet tím dortem? Ano, jeden. Jaký? Vykonala jsem svoji pomstu. Konečně. Jakou pomstu máš na mysli? Tu svoji, pane. Vy jste předstíral lásku a já na to skočila. Teď jsem si zahrála já a podařilo se to. O čem to tu mluvíš? Vy jste si myslel, že si vás vezmu. Ukázalo se, že jste naivnější, než jsem myslela. Dívej se mi do očí. Dívej se mi do očí. Řekni, co se stalo. Nic. Nic se mi nestalo. A vám? Miluju tě, to se stalo. Lituju. Já vás... Nemiluješ mě? Ne. A jestli teď dovolíte... Ne, nic ti nedovolím. Řekni, co se děje. Tahle hra skončila. Tohle se děje. Utekla jsem z domu. Potřebuju, abys mi pomohl. Prosím tě, pomoz mi. Chceš, abych zpívala? Ne. Chci zpívat. Počkej, tak. Teď si klidně zpívej. Luna, tu kena ve světě. Zíle, kena, nemando mě vás. Frijolito? Frijolito! Margarito, proč se křičíš?
Slyšela jsem, co ti Margarita řekla. Pohrdá tebou. Bolí mě tvé utrpení. Já budu tvoje žena. Bůh dá, abychom byli šťastní. Uvidíš. Budeš mě milovat tak, jako já tebe. Pojedeme na prázdniny, maminečko. Pak ti to řeknu, miláčku, teď si musíme pospíšit. Babička s námi nepojede, maminko? Přijede za námi později. Ty se někam chystáš? Nezlob se, mami, teď nemám čas ti to vysvětlovat. Co pak to děláš, Margarito? Odcházím, mami. Kam odcházíš? Odcházím. Je mi to líto. Odcházím se synem. Nemůžu si tě vzít.